Ahoj, dneska se podíváme na materiál, který používáme, respektive na batohy značky Deuter s blížším označením Transalpin 26SL a 25 dámská pánská verze. My jsme tady s těmi batohy moc spokojené, proto vám o nich chceme něco blížšího říct, takže pojďme se na ně podívat. Tak, tyhle ty batohy mají jednak perfektně provedené tělo, ten vnějšek i vnitřek jsou velice kvalitní materiály. Dneska už to můžeme říct, protože ty batohy používáme opravdu hodně. Velkou výhodou toho batohu je, že v podstatě ho můžete téměř celý otevřít. Objeví se vám veliký prostor, tady je kapsa na camelback, pak si ukážeme, tady je menší kapsa na nějaký snack. Na telefon, pokud máte menší telefon, ale můžete sem dát třeba powerbanku. Potom tady je menší kapsička, já ji používám na všechny možné menší doklady a tak dále, nic úplně cenného. Tady je další malá kapsička, tady je to dobré na nějaké malé věci, krémiky, peníze, drobné a tak dále, na pivko, na limču. A tady je další kapsa, pokud chcete, tak si tam můžete píchnout klíče, protože je to opravdu bezpečné. Pokud byste hledali ještě nějakou další kapsu, tak já tuhletu Top Secret kapsičku používám většinou na pas a na letenku, aby když jsme na letišti, tak abych to nemusela někde dlouho hledat. To, co jste neviděli, tak je taková trošku zapřená kapsa na malý cyklistický spacáček, který se semka krásně vejde, anebo pokud nechcete někde přespávat, tak mokré špinavé oblečení, pokud moknete, ta kapsa je voděodolná, takže tam můžete nacpat téměř cokoliv. Z druhé strany potom ten batoh má zpracování, kterému říká Deuter Air Strips, což znamená, že v podstatě tady vám krásně větrají záda. A tady tohle je moc příjemné polstrování, ten batoh se dá úplně v pohodě prát, takže pokud s ním spadnete do bláta, což už se nám taky stalo, promoknete cokoliv, tak batoh ponořit potom do vody a jenom nechat odmočit. Tady na bederáku, na tom bederním popruhu jsou dvě kapsičky, já je teda nejčastěji používám na nějaké sladkosti, na nějaké tyčinky a tak dále, to se moc hodí. Potom je tady takové malé ouško, kdybyste nevěděli, tak to je na pláštěnku, ještě si ukážeme. Tady, jak nám kapsička prozrazuje, tak je vývod na šlaušek od camelbacku, na to se ještě taky podíváme. A potom jsou tady různá oka na přichycení všeho možného. Je tady takový malý prsáček, ten vám taky moc pomůže, protože každý gram, který na těch zádech necítíte, tak je výhra. Co mně se u Deuteru hodně líbí, tak je i to, že tady vlastně vevnitř máte nějaké základní signály toho, jakým způsobem upozornit, pokud potřebujete pomoc, tak tady jsou nějaké znaky, tady různě po světě první pomoc, abyste se dovolali. To jsem zatím takhle pěkně zpracované neviděla. Tudy se dostanete na záda, pokud chcete ten batoh prát, tak tady je taková odnímatelná vložka, kterou je dobré nenamáčet, ono to potom hůř schne, ale jinak já tam dávám i nějaké papíry třeba, které chci hodně rychle najít a tak dále. Hodně dobře zpracované jsou i zipy u těchhletěch batohů. Tady ta velká kapsa má ještě takový bezpečnostní cvoček. Já to používám tak, že ten zip zapnu a ještě to tady takhle přepnu. Jinak, jak jsme si říkali, je to vedený jako cyklistický batoh, takže tady tohle to se používá na helmu, tady tahle ta vnější kapsa, já té cyklistice moc nedám, takže ten batoh používám spíš na lezení a na takové ty menší treky, pětidenní třeba po Evropě a tak dále. Sem se dá cvaknout bunda, mikina, cokoliv, když jdete ven. My jsme byli dneska lozit, takže si ukážeme, jakým způsobem se tam dá cvaknout ta helma. Tady tohle to je lezecká helma, taky si o ní někdy něco řekneme, takže sem zvenku na tu kapsu krásně cvaknete, ať už cyklistickou nebo keratovou helmu.
teď se podíváme sem do toho vnitřního prostoru. Tady je ta zapřená kapsa, které se ještě dostaneme. A já tam teďka naskládám tak nějak věci, abyste viděli, že je to opravdu prostorný batoh. Mám tady i trekové hole, které se semka dají cvaknout na bok. Takže ten batoh je opravdu multifunkční. A máme zbaleno a teď si ještě řekneme něco o reflexních prvcích, ať o nich na tom batohu víte, že budete vidět, i když budete mít ten batoh různě ověšený. Tady dole je takový malý reflexní proužek, který uvidí řidiči zezadu. Pokud budete mít někoho tváří v tvář, tak tady jsou dvě poutka, na kterých jsou reflexní prvky. Potom já si tam ještě většinou přidávám tady někde zezadu takový ten reflexní proužek pro jistotu, ale myslím si, je dobré, abyste byli vidět, pokud jdete na nějaký dlouhý trek. Jinak, co jsme si říkali, je tady bederák, je tady prsák, takže se nebojte ten batoh pořádně vytížit. A tady máte potom hadičku z camelbacku, o tom camelbacku si řekneme někdy příště, pokud zapnete ten prsák. Tak tu hadičku já si většinou hodím tady do toho poutka, ať ho nemusím hledat. Vždycky si ten batoh seřiďte podle toho, co nesete na zádech, tak, aby vám to sedělo. Na internetu najdete spoustu dobrých rad, jak si vyvážit batoh a jak vám má na těch zádech sedět. Tak, tohleto je tedy dojter a protože se začíná zatahovat, tak si ukážeme ještě jednu hodně praktickou věc, kterou dojter má a kterou mnohé další batohy a značky šidí. A to je pláštěnka. Tu najdete tady dole. Je to tady dokonce napsáno, že je tady v té kapse schována. Je reflexní, je na poutko, takže stačí natáhnout. Tady je potom taková karabinka, protože tady na zádech je háček, kterým tu pláštěnku krásně připnete. A aby toho nebylo málo, tak tenhle ten nápis je reflexní, takže se nemusíte bát, že když v dešti půjdete, že by vás někde něco srazilo. Tak ještě si něco řekneme k té pánské verzi toho batohu, který tady máme. Opakuju, Deuter Transalpin, tohle je 25. Ta pánská verze je tedy o litr menší, on se ten litr úplně snadno rozplyne v tom batohu. Rameni popruhy jsou malinko širší než u toho dámského batohu. Tady vidíte, že ta záda, jestli jste si všimli, tak jsou taky trošičku širší, protože tady je širší poutko na pláštěnku. Trošičku delší jsou i ta záda tady. Jinak ty batohy se dělají v odlišnějších barvách, jsou tmavší, takového pánského rázu, ty dámské jsou takové živější, růžová, modrá, tyrkysová a tak dále. Ty pánské batohy jsou antracitové, zelené a tak dále. Takže pokud chcete, klidně zvolte pánskou verzi. Kamarádka jí má stejně dlouho, jako já mám tu dámskou, je s ním velice spokojená a ještě ušetřila nějakou tu korunu, protože ty pánské věci jsou hold o něco levnější v téhleté sféře. Tímto se s vámi loučíme, mějte se úžasně, cestujte, pište nám, ahoj a já jdu do stanu.